Takže je to lidi, mé jméno je Najmen a já vás vítám u dalšího videa z Minecraft PE. A minule jsme si tady postavili takovýhle, dejme tomu v úvozovkách barák. A dneska bychom ho mohli nějak například trochu rozšířit, něco s ním udělat, trošku ho tady zprovoznit, aby tady byla aspoň pec, kterou mimochodem teďka jdu udělat. Tak. Ani nevím, na jakou obtížnost vlastně tady celou dobu hrajeme, ale podle mě budeme hrát na normál, nebo na hard, teďka si nejsem jistý. Já tady vylezu na naší horu. Tak. A tady máme naše takovou tu sochu, která nám tady ukazuje, že tady vlastně bydlíme. No a tady ten krumpáč už asi potřebovat nebudeme. Takže ho tady takhle jednoduše zhodíme a pojďme se podívat, co tady na té louce, protože mě to mega zajímá. Mohli bychom tady v pozdější době vybudovat nějaký barák. Jako mohli bychom tady vybudovat i nějaký království, nějakou pevnost. A právě teďka jsem našel věc, kterou jsem chtěl do toho dílu Unite tu věc. Je to železo. A jak tak vidím, tak dneska budeme mít aspoň nějaký železný věci. Neříkám, že budeme mít všechno, ale budeme mít aspoň něco. A jak to tak vypadá, tak se stala nějaká menší náhoda, nebo ona to náhoda není, ale těch želez je tady u sebe trochu víc, tak je tady všechny vykopeme. OK, je tady ještě železo. A toho si myslím, že by mohlo být dost, no. Už tady nic není, super. Tak, vykopíme si i to uhlí, protože to budeme v pozdější době potřebovat. Já se ty vykopu, dostaneme z něho jak expy, tak to uhlí. A uhlí se vždycky hodí. Prostě bez uhlí by to nebyl Minecraft, že jo. Uhlí je hodně důležitý. Je dobrý, že ho tady je hodně. Nevím proč, ale zdá se mně, že v Minecraftu PE je jakože víc těch surovin u sebe než v normálním klasickém Minecraftu. A pokud se ptáte nebo budete psat do komentářů, že teďka vychází kvalita videí, že to je úplně hrozný, tak se vám moc omlouvám, ale teďka mám takový období, kde mám prostě technické problémy a prostě jsou s kvalitou trochu problémy. Takže v pozdější době už budou normálně vycházet videa na 720p, 720 pixelů. A já bych tady už asi přestal kopat, protože už mě to začíná štvát a už furt říkám, kdy to dokop. Odpověď zní nikdy. Tady jo, ovečka, slepice a prase. Rozebírej to prase. Pokud, jo, je to prase, dobrý. Tak, máme prase. Rozbitý. A tam vzadu by pak mohlo něco být. By možná ještě A jo, tak máme z toho maso, že jo. Tak. Když ovci jsme mohli taky, že jo, protože dostaneme vlnu a potom můžeme udělat postel. Potom. A ještě mi z něj vlastně vypadne to maso, což je hlupý. Tak. Půjdeme sem. Jinak, jestli jste teďka viděli nejnovější video z Blockstrikeu, kde jsem vlastně točil test vlastně bajonetu Secret zbraně v Blockstrikeu, tak
zase hrozná kvalita, za což se vám fakt omlouvám. A určitě vyjde víc takových dílů, takových videí, kde budu prostě ukazovat takovýhle secretky, budu testovat různý guny a tak. Takže určitě bude takových videí víc. Já si myslím, že to mohlo být dobrý. A dáme si to furnisky, tyto vlastně foil, semka si dáme všechno to uhlí. Tak všechno uhlí semka dáme. Hop. A nahoru si dáme vypít to železo. Tak nezvyklý, ty. Mě to nějak brutálně lezlo. Tak, super. Jo, je to tam super. Takže už to přestalo lagovat. Dělám ještě jednu věc. Vykračím si ty čestky. Jo, došlo mě to. Taková věc, že mám málo místa. To je přesně ten důvod, proč teďka přichází strašně špatná kvalita videí. Málo místa. Proto taky minulý díl z Minecraftu byl hodně trval úplnou chviličku, nějakých necelých 9 minut. Nebo 10 minut. Tak pojď, počkáme si ještě 3, 2, 1. Jo. Vykraftíme si tohle a teďka si vykraftíme nočík. Jo, super. Krása. Tak tady za tohle to jsem hodně rád, jakože. A je to super. Semka naházíme takhle. Tak. No tohle to ještě budeme potřebovat. Tak, dobrý. Jo. Já si myslím, že bychom si mohli jít někam jenom tak ze srandy podívat. Jako jenom tak na nějaký takový menší průzkum. A možná najdeme i další železo. Vezmu ovečku, jsme tady hustíte. Tady skočím na blok, zase na schůdnu. Piu. A tady, jo, další železo. Kráso. Železo je tady nějak hodně, jo. No, hodně, no. Zase tak hodně ho tady nebylo, ale... Oh shit. Jo, hop. To co je? Cítně. Oni, really, i vážně mě, jako vážně mě zabil zombík. Jako vážně? Já jsem vám říkal, že jsem noob, tyjo, že neumím vůbec hrát jako absolutně na mobilu Minecraft PE, protože na mobilu je to tak demední a nedá se to hrát. No, hraju na Minecraft na kompu nebo na PlayStation, to je trochu jiný, ale na mobilu to ovládání. Tak to mě pěkně naseralo. No, jestli tam ty věci budou, tyjo. To je zmrt. Počkej. Dobrý. Zázíme to. Nezabiju ho. Nezabiju, prosím. Jasně. Nezabije, no. Já
bych to možná nestřihl. Já jsem si to totiž... Jo, tam to je, super. Já jsem si to totiž neměl dávat na hrad. Že už se smívá, teďka budu totálně v hajzlu. Nechápu, jak jsem nemohl zabít zombíka. Zasranýho zombíka. Jako ty věci, je to škoda, jako nechávat tam železný krumpáč a železný meč v podstatě nepoužitej. A kolik mám ještě ironu? Se podívám. Jasný. Ironu máme ještě 11. Ale co myslíte, půjdeme ještě pro ty věci, nebo tady nebo to, se na to vysereme a já to ještě zkusím a když ten zombík mě bude nějak hodně hitovat, tak se na to vyseru. Tady je už další. A tak tady je Louka, že jo, tady by to bylo celkem v pohodě, ale když jste někde zapadlí. Hej, už ho vidím, toho zmrda. A už jde zase pro mě. Už jde zase na mě. Tak vezmeme železný mečík. Tohle to všechno. Tak, jdeme po něm. Já ho vůbec nevidím. Ale zabili jsme ho, super. Tak. Půjdu krásně nahoru. Jasnější sesenko přesně, ty vole. A jdeme dál, postupujeme. Malinkatí zombíci jsou svině, no. Když hrajete, neumíte moc hrát Minecraft PE, tak... Aha, ti skeletoni, já vím, že tady v Minecraft PE, že jsou... Nevím proč, ale přijde mě hrozně silní, nebo že mají velké fire rate, že strašně rychle střílí. Tak, máme své věci. Jo, tak. Máme svoje věci. A já si myslím, že bych to tady mohl pro tento díl končit. Já doufám, že se vám ten díl líbil. Pokud si myslíte, že jsem to dneska totálně vyfailil, tak dejte like a mějte se hezky a čau.